Putin řekl, že se Spojené státy obávají ruské kultury a chtějí ji zničit. V té souvislosti se reportér Rádia Svobodná Evropa Rádio Svoboda Robert Carlson ptá. Může nám nějaký historik prozradit, která země v průběhu historie zabila nejvíc ruských spisovatelů, filozofů, skladatelů či vědců? Odpovídáme, může. A jmenuje se Jiří Kocián, je z Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd. Pane profesore, vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. A hezký den z Plusu přeje taky Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Tak, abychom, pane profesore, dostáli té slíbené odpovědi z úvodu, která to asi pak byla země, která zničila nejvíc elit. No pokud je to zajímavá otázka, ale pokud bychom zůstali teda u toho, čím se zabývám u 20. století, tak určitě to má na kontě bývalý Sovětský svaz, ale to nejenom v době velkého teroru nebo po válce obnovy gulagů, ale už v podstatě od doby bezprostředně po době po bolševické revoluci v podstatě od roku 1918. Čili Rusko, potažmo Sovětský svaz sám sobě největším ničitelem. Dá se říct, že to lidí, tak je určitě. I z hlediska počtu těch obětí a těch popravených a těch mučených a těch poměru těch, kdo tam byli ti elity, kdo tam byli ti věci, učitelé, filozofové, umělci. Řekněte mi, pane profesore, proč se diktatury obecně, protože to se netýká jen Ruska, ale proč se diktatury snaží vlastně zbavovat se svých vlastních elit? No já bych to trošku rozdělil. Oni se zbavují té části elit, kde ta elita, jestli neříká to, co chce ten diktátor nebo ten samovládce slyšet. A často i v dobrém upozorňují ty elitní činitele na to, co je špatně a co by se mělo zlepšit. Ale je samozřejmě také část elity, kdy se podřídí a slouží tomu režimu. To si myslím, že je potřeba rozlišovat tyto dvě věci. Mimochodem příklad takové elity, která se podřídila režimu, a teď mluvíme o Rusku, tak ruské elity, napadá vás někdo? No určitě to byla otázka i třeba spisovatelů nebo jaksi významných tedy básníků ještě v sovětské Stalinové éře ve 30. letech, to je příklad Maxima Gorkého, ale jaksi i po válce celá řada jaksi známých spisovatelů, filmových tvůrců. Taky to souvisí zcela jistě samozřejmě s tím, že když někdo z elity, jak jim říkáme, hlasitě promluví, takže ho slyší víc lidí, než když to řekne kdokoliv jiný. Proto si ty elity, diktatury tak hlídali, ale maně mě napadá ten úplně poslední velmi aktuální příklad, což byla Ella Pugačeva v Rusku, která prostě jednou se to v ní zlomilo, to je pár týdnů. A najednou začala být odvážná a říkat, co si myslí. Tohle prozření těch elit přichází? Přichází a myslím si, že to není jediný příklad té historii, i té nedávné, i té starší. Prostě když vidí to, co se děje, a pokud má trošku zdravého rozumu a je opravdu patří do té elity, to znamená, že uvažuje, co to všechno přináší a jaké hrůzy to může, co všechno může hrozného nastat. Nevylučuju to, že se to v tom člověku zlomí a opravdu vejde na druhou stranu do té opozice, do toho odporu. Profesor Jiří Kocián je mým dnešním hostem. Pane profesore, padají na adresu Putina docela ostrá slova. Jedna z nejostřejších, podle mého názoru, zazněla od bývalého komisaře pro energetiku Günthera Oettingera, který řekl, a teď cituji, Putin je největší zločinec od času Adolfa Hitlera. Je to pravda? Je to pravda určitě v tom, co Putin jaksi rozpoutal, to, co připravuje, o čem teda nikdo v podstatě neví, co připravuje, co bude dál. A jak se vzdaluje od toho reálného pohledu na ty důsledky, co by mohlo přinést nějaké zásadní rozhodnutí a kdy možná vchází do fáze, kdy mu to je jedno.
Tím je nebezpečnější, samozřejmě. Hitler v roce, to mě napadlo si to vyhledat, když tohle pan Ettinger řekl, Hitler v roce 1938 řekl, cituju, zcela jednoznačně jsem vysvětlil, co nyní považujeme za jediné řešení míru. Opakuju, za jediné řešení míru. Je to to nejpřirozenější na světě. Česko se vzdá německé oblasti a předá jí říši. Druhá citace, Putin 2022. Kyjevský režim by měl respektovat vyjádření vůle obyvatel, protože to je jediná cesta k míru. Jediná cesta k míru. Nejde vám trochu mráz po zádech? Určitě ano, určitě v tom je velká analogie, jak si toho vyjádření a toho obsahu. Byť to zaznělo v rozdílných historických kontextech, v podstatě v době, kdy Hitler tedy zahájil agresi do Evropy a v podstatě bylo to i v době, kdy jak si ta německá část té populace tehdejšího Československa v nemalé míře jaksi vzlížela k tomu Hitlerovu režimu a ten požadavek návratu tedy do vlasti tady zazníval velmi bezprostředně. Nebylo to jaksi, tak bylo to propagandisticky spojené, ale nebylo to tak, jako že by to bylo něco umělého. Ale tady si myslím, že to Putinovo vyjádření o těch oblastech, které patří Rusku, že v podstatě nevím, jestli opravdu celá část toho rusky mluvící obyvatelstva nebo té ruské národnosti na těch ukrajinských oblastech, jestli opravdu chce být součástí Ruska, být Rusku. O tom teda nejsem přesvědčen. Otázka je, kdo tam hlasoval. Kdo tak tam hlasoval, za jakých okolností, za jakých násilných. Ale v téhle souvislosti mě by zajímalo, víme, že se obecně říká, že prostě ustupovat zlu se nevyplácí. Nakonec to ustupování Hitlerovi je toho hmatatelným důkazem. Ale platí to skutečně i z pohledu historika, že nikdy se nepodařilo uklidnit nějaký konflikt tím, že by se ustoupilo zlu? Nepamatuji na to, že by taková situace nastala, kdyby prostě ten diktátor nebo ten samovládce, který chtěl rozpoutat nebo rozpoutal nějaké zlo, že by dobrovolně ustoupil nebo že by se vzdal té své představy o tom dobývání světa. To znamená takové, dejte mi tohle a já pak dám pokoj, to neplatí. To neplatí prostě. Jasně. Tohle je asi nutné neustále opakovat pro ty z nás, kteří si myslí, že jít teď Putinovi na ruku, aby už byl pokoj, není žádné řešení. Určitě ne. Já si myslím, že i to vyhrožování, které opravdu nabylo teda výrazného akcentu, teď slyšíme každý den, ne každý druhý den, nebo každý týden, ale každý den o jaderném vyhrožování. To je prostě něco, co si stojí za vážnou úvahu na obou stranách. Poučili nás dějiny, jak zacházet s jadernou hrozbou? Protože když jsem se snažila si vzpomenout, tak jediné samozřejmě, na co jsem si vzpomněla, byl 62. a karibská krize. Co jsme si z ní odnesli? Já si myslím, že si odnesli jaksi obě dvě strany tehdy, i východ, i západ, možná ten dosah, to, co by jaksi ta raketa na jednu nebo na druhou stranu tedy vyvolala, v podstatě zkázu asi světa v tom tehdejším pojetí. Možná, že to bylo to, kdy se ještě tehdy americký prezident rozhodoval, zda má teda dát pokyn k zahájení tedy vypuštění tohoto prostředku zbrojního. Ale já zároveň si stále uvědomuji, nedávno jsem opět viděl, jsem rád, že to tady můžu připomenout, dokumentární film o Hirošimě a Nagasaki. A stále i dnes, po těch téměř 80 letech, když to člověk vidí, tak si to nedokážu si představit, že by k něčemu takovému mohlo dojít. Možná by tady stálo za to připomenout, je-li to pravda, že tohle hrůzné použití jaderných zbraní mělo přes ty hrozné dopady a tragické, tak mělo méně hrůzné dopady, než by mělo pokračování války. Je ano, to tak? Asi ano. Ještě mi řekněte k té karibské krizi. Tam celý svět, možná takhle, v jedné větě připomeňme, oč tam vlastně běželo. No, šlo tam o to, že v podstatě Sověti, jak si se obávali, jak si vyzbrojování, jaksi spojenců, Spojených států, evropských, NATO. Myslím, že to byla otázka
jaksi vyzbrojení Turecka právě a postavení jaksi těch jaderných sil v Turecku a na to reagoval Sovětský svaz tím proniknutím na západní polokouli, tedy na Kubu, kde po dohodě s tehdejším novým kubánským režimem začal stavět sila, začal tam vozit tedy rakety. Byla to tedy otázka opravdu takového silového vzájemného soupeření, které patří k jedním těm vzlomům studené války vůbec. Je to, pokud se ta velká etapa vyzvoje, tak ta kubánská krize určitě do toho patří. Ukázala ta kubánská krize, že jistá pevnost postojů, ta zarputilost, jakou Američani nechtěli pustit už na Kubu další rakety, že to je cesta, kterou se má proti hrozbě jaderných zbraní? Ukázalo se to tehdy, že jednoznačně ano, a myslím, že to platí jako odkaz pro současnost jednoznačně. Tak si nebát se ukázat tu sílu taky. Ale pokud je možno až do poslední chvíl jednat. Jasně, no takhle. Ptám se vás jako historika, vykazuje Putin znaky člověka, se kterým se dá v této etapě jednat? Zatím ne. To je to smutné, ano, profesor Jiří Kocián z Ústavu pro soudobé dějiny je mým dnešním hostem. Je nebo není to náhoda, že i když mluvíme o těch jaderných hrozbách minulého století, myslím o těch poválečných, takže tomu všemu součást toho je pořád to Rusko? No, je to samozřejmě otázka vůbec toho historického vývoje. A jaksi tou druhou jadernou supervelmocí se to Rusko opravdu stalo na konci 40. let. A v podstatě ten akcent na to vyzbrojování, to, ten první vrchol té studené války na přelomu 40. a 50. let, korejská válka a další věci, v podstatě na to navazovalo už na počátku 50. let kosmické vyzbrojování a vojenský průzkum, tedy kosmu, kam Sověti vlastně prorazili svým způsobem jako úspěšnější jako první. Yes. Na počátku těch 60. let. Myslím si, že to je pořád ten odkaz toho, že si to Rusko chce udržet tuto pozici a také ji udržoval po celých těch 70 nebo 80 let. Víte, to, že chce... To je ten problém, si myslím. No, ale to, že chce nějaký stát něčeho dosáhnout, příklad Izrael, tak to ještě nutně nemusí znamenat, že tento stát musí být hrozbou pro svět. Ale Rusko tou hrozbou pro svět evidentně prostě bylo celé dekády dozadu. A já se ptám, jestli na bázi těch historických zkušeností se má šanci takový agresor mezinárodní nějak zásadně změnit. Já si myslím, že agresor, respektive ten, kdo ho reprezentuje, kdo ho personifikuje, ať už je to teďka v současné době prezident Putina, jeho nejbližší okolí, mám pocit, z hlediska svých cílů se asi změnit nemůže. Tam by musel být zásadní změně z hlediska vedení toho systému, té země, toho režimu, a nejenom tedy té osoby, ale vůbec toho celého systému, té struktury, té infrastruktury toho vedení toho státu. Jasně, to právě je to, co politologové píší, že prostě vyměnit Putina nestačí. Že se musí zhroutit celý ten systém. Vždyť Putin je výsledek systému. To ano. Není jako, že by na něco sám přišel. On je prostě vychovaný. Jasně, ale řekněte mě, co by to vlastně mělo znamenat pro Rusko zhroucení systému. Jak si ho může laik představit? No, určitě je to otázka dlouhodobá. Nebylo by to otázka ze dne na den. Může se ze dne na den vyměnit vedení, může dojít k zásadní proměně těch politických elit, které tu zemi vedou, ale ukazuje to příklady i jiných zemí, nejenom takových autoritativních režimů, ale v podstatě ta proměna těch politických vedení, ať už těch demokratických nebo těch autoritativních, má svým způsobem vždycky nějaký další vnitřní dosah, bych řekl. Je to, nemyslím si, protože třeba na tom příkladu Ruska, abychom zůstali u toho Ruska, určitě to není jenom systém toho vedení, ale je to systém výchovy těch občanů, vnímání těch lidí, a nemalá část těch lidí vnímá. Ale právě to chci říct. Ten Putinův model návratu k tomu sovětskému typu státu ale jako pozitivní. Vždyť to Rusko je vlastně po staletí spojováno s nějakým obdivem k
čarovi, k nějaké velké autoritě, k poslušnosti, dokonce i ke krutým trestům, když jsou neposlušní ti lidé. Tohle přece nejde, aby se to jen tak zhroutilo. Že? Určitě ne, ale si myslím, že to je ta velká míra toho vynucení, toho, té příslušnosti k tomu režimu a toho sounáležitosti. A ta obrovská zkušenost toho sovětského režimu těch, od toho roku 1917, těch, i ta generační zkušenost, i to generační předávání, to si myslím, že to se hrá velkou roli, proto si myslím, že i kdyby se to vedení vyměnilo zásadně, opravdu systémově, myšlenkově, ideově, názorově, že prostě ten přeměna té společnosti, že to je nám jenom na tři generace. Mimochodem, ale vy sám si dovedete představit, že by se vyměnilo ideově, myšlenkově, jak jste řekl, vedení v okamžiku, kdy nahoru jakékoliv vedení můžou dostat jen ty staré kádry. Rozumíte mi? Ano, rozumím. Tak dovedete si to vůbec představit? To by muselo dojít k nějakému převratu, opravdu k nějaké zásadní proměně, jaksi ne cestou nějaké politické reformy nebo nějakého politického vyjednávání, ale opravdu nějakého zásadního zlomu v tom vedení toho státu. A to nevypadá, že? To nevypadá. Profesor Jiří Kocián z Ústavu pro soudobé dějiny je mým dnešním hostem. Řekněte mi, je komunismus, který odkojil Putina a odkojil spoustu dalších bytostí, řekněme, počínaje samozřejmě Stalinem, ale i našeho Gottwalda a tak dále. Je komunismus podle vašich historických zkušeností schopen žít bez násilí, existovat bez násilí, nebo je to prostě v jeho DNA a musí to tam být? Já myslím, že to je v jeho DNA, protože ta lepší část té ideje, to znamená to dosažení maximální sociální spravedlnosti a rovnosti, je zatím tedy v rámci těch vývojů Sovětského svazu nebo těch poválečných komunistických států se neobešla bez toho násilí. Naprosto jednoznačně. Čili není to, že násilí vzniká, když něco nevyjde, ale násilí vzniká, když my vznikneme. V podstatě to součástí toho dosažení té změny. Aspoň ta historická zkušenost mě o toho přesvědčuje. Jasně. A tohle tedy zjevně platí nejen pro komunistické v uvozovkách strany všude po světě, ale platí i pro pohrobky těchto stran. Dá se to tak říct, nebo ne? No, já si myslím, že teďka je otázka, jestli vůbec komunistická strana, nebo ten komunismus v pravém slova smyslu, ten ideový a ten, který vytváří tu strukturu a nenosí ten do komunismu, jestli může mít nějaké pohrobky. Já si myslím, že to jsou jenom následovníci a další komunisté. Jako nevím, jestli já jsem narážela na strany, které se třeba jmenují i jinak, ale ne, tak to jsou strany, které se přejmenují, aspoň teda pokud jsem sledoval ten vývoj těch stranách demokratické levice nebo těch socialistických stranách, těch bývalých komunistických stranách, nebo těch, které se přetransformovaly z části těch komunistických stran a členů a elit. Myslím si, že to jsou strany, které jaksi zákonitě museli dospět, pokud chtěli opravdu tvořit a být součástí demokratického systému či té demokratizaci. Odklonu od toho násilí a odklonu od těch příkazů a zákazů a kontroly a přísného organizování. Hej, otázka samozřejmě, kdy se k tomu vrátí, že? To je také otázka. Mě by zajímalo, jestli je možné předem na jakémkoliv politickém uskupení, politické partaji, politickém klubu poznat, že násilí nevadí. Já to řeknu takhle jednoduše. No, to musíme ho dobře znát, ten politický klub, a jako poznat opravdu ne to, co se říká do éteru, ale opravdu, jak ta strana, nebo jak ten politický subjekt funguje, jak se chová ke svým členům a jaký má opravdu, na jakém programu staví tu svoji členskou základnu. Nemyslím tu vnější, aby se to vešlo do ústavy, ale opravdu tu faktickou. No, totiž vzpomínám, co jsem četla o komunistické straně Československa ve 40. letech předtím, než ještě ty davy nadšenců škandovali pro komunistická hesla. A už tehdy to byla prostě partaj plná násilí.
bylo, když, já nevím, jestli to vůbec ti lidé tenkrát viděli, ale když prostě se vlamovala komunistická strana a její milice a nevím kdo prostě do těch sekretariátů demokratických stran zavírala oponentní politiky. Tohle se přece dělo jak na běžícím pásu. A přesto ten dáv na tom Václaváku pro ně zvedl ruce. Můžete to nějak vysvětlit? Určitě, protože ta politika byla velice, jak si řekl, velice takticky tedy vystavěna, ta poválečná politika komunistické strany. Když byste se podíval do předvolebních programů v roce 1946 nebo do těch dalších jaksi úprav těch programů těch tehdejších českých a slovenských politických stran, tak kromě komunistů všechny ty strany měly stranické programy se svým ideovým tady zaměřením. Jediní komunisté jaksi zásadně hovoří o tom, že jsou stranou celého národa. Jasně, dobro pro všechny. A také já si myslím, že i ten obrovský nárůst během jednoho roku, téměř milion členů od roku 45, a to nebyl jenom, promiňte, já to nechci nějak zneužít to slovo dělníci, nebo jaksi lidé pracující na venkově, rolníci nebo tak, ale to byla i řada jako podnikatelů, řada intelektuálů, řada státních zaměstnanců a byla to otázka toho, že jaksi byla shoda tehdejší poválečné politické reprezentace na to, že to Československo půjde cestou prostě socializační, když to v podstatě určitých systémových úprav hospodářství, ekonomice, ve vlastnických stazích, sociální politice a na tomto komunisté stále. A kdybychom si poslechli to, co říkal Kocourla komunisté i po únoru, oni říkali o tom, že pokračují v té národní a demokratické revoluci, kterou zahájili v roce 45. A to, že přišel únor, bylo jenom proto, že ti jejich partneři z Národní fronty se na tom odmítli podílet. Ne, jasně. A ještě v květnu 48, promiňte, před volbami se hovořilo o tom, že rolníci se nemusí bát, že nepřijdou i ty své individuální ale pořád mi není jasné, jestliže už v této době ti komunisté dělali ty nechutné čachry s jinými než komunistickými politiky, včetně zatýkání, tak co pak to ti lidé neviděli? Já si myslím, že to byla otázka toho, že to nebylo tak veřejně, že to nebylo tak ještě zveřejňováno a že v té atmosféře jaksi toho výkladu, proč se tak děje, to znamená bráníme se reakci, která připravuje převrat a odklon od té poválečné politiky. No, nemalá část lidí to brala, že to je správně a že to je v pořádku. A když se podíváte i potom na politické procesy a na ty vypisované rezoluce a podpory, ty tisícové podpisy pod přísné tresty a ty absolutní tresty, mám takový pocit, že i tehdy ti, kteří to spolu podpisovali, že měli pocit, že to je, že podpisují správně. Že se zbavují opravdu těch nepřátel. Myslíte je to hrozný, já se omlouvám, ale jako jak to říct nemůžu. Jasně, ale myslíte si, jako vzali jsme si z toho nějaké poučení? Myslím, obecně jako jsme, dá se říci, že Češi třeba dnes jsou prostě opatrnější na to, kdo pod radostnými hesly a výskáním se chce říct, bojuje za lepší zítřky a jsem tam po cestě někoho zavře, nebo chce zavřít, nebo chce vyhodit, nebo a tak dále. Rozumíte mi? Já si myslím, že ano, že určitě to ukazují. Já teďka se nechci vracet jenom k těm volbám posledním, ať už parlamentním, nebo komunálním, nebo senátním, ale mám pocit, že když mám možnost kontaktu s tou mladší generací na školách, takže vlastně ta proměna je opravdu i generační, bych řekl. Nejen opatrnost, ale jinak. Že to chtějí jinak, že to nechtějí s těmi, kteří opravdu vykřikují ta populistická hesla, že tím prostě to není pro ně vzor, to není pro ně model, jak by ta společnost měla fungovat. A tomu vidím teda obrovskou naději a příležitost. Vidíte dnes, pane profesore, v západní Evropě nějakou partaj politickou, ze které vám trochu jde mráz po zádech? No, spíš také, ale spíš také to, že nevím, co od ní můžu do budoucna čekat. Tak už to jsou ty pravicové strany tohoto typu populisté ve Francii, nebo ve Švédsku, nebo v Itálii. Prostě
je takový, bohužel, tak si není to příznivý trend. Já prostě nejsem rozhodně příznivec toho, abych to obdivoval tady. Mám obavu z toho. Jsou podle vašeho názoru ty řeči o tom, že například italská Meloniová se zbavila už takového toho neofašismu, který zažívala v raných mladických letech, řekněme. Jde tomu věřit, že... Já jsem si totiž vzpomněla na pana Křižana svého času, který říkal prostě, bolševik se nikdy nezmění. Ať říká, co říká, tak zůstává prostě komunistou se všemi těmi negativy, které to sebou tahne. Může to platit i pro ně? Já doufám, že ne. Ale to je tak všechno, co nám zbývá. Všechno, co to můžu říct. Jako můžu uvést jiný příklad a to má určitou dobovou časovou relevanci, tu proměnu a toho odklonu od té, jaksi té radikální, jaksi od toho radikálního populismu a konzervativismu ve Francii. To je ta strana, kterou se odklonila od té Národní fronty Marie Le Pen. Možná, že je to možná jeden z příkladů, že prostě se tyto typy politiků mají naději odklonit se k spolupráci v rámci toho demokratického týmu, těch politických stran, těch subjektů. Ale je to jenom naděje. No, jasně. Profesor Jiří Kocián z Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky byl mým dnešním skvělým hostem. Moc vám děkuju. Já taky děkuju za krásné otázky a všem přeju i vám pěkný den. Děkuju za pozvání. A hezký den taky ode mě. Přeje vám Barbora Tachecí. Zůstaňte na Českém rozhlase Plus.